Václave, já se musím zeptat, ty už jsi na dovolené skoro rok. Cítíš se dobře nebo divně? Jo, skvěle se cítím. Tak, já si to užívám. Že se nechystáš do práce nějak? No, uvidíme, co bude. Tady se nabízí ta otázka, z čeho žiješ? No, právě. Já jsem makal celý život a teď se věnuju rodině hlavně a to je pro mě jakby hrozně důležité. Petře, a ty z čeho žiješ? No právě, já jsem chtěl poprosit o nějakou práci tady. Sledujte kanály O2 TV Sport, kde najdete další zajímavé ukázky a rozhovory.